Strana 13, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. A já mám takový nápad, že to nyní uděláme trochu jinak. Vy máte dostatečné množství znalostí a dovedností, abyste se s tímhle tím cvičením popasovali sami. Takže nejdříve to zkuste vypočítat sami, přerušte si video a já vám za chvíli to řešení ukážu. Tak to zkuste. Poctivě jste počítali? Nebo jste si počkali? na řešení. No, to už záleží na vás, jak se chcete posunout v matematice. Podíváme se na řešení. Takže první příklad. 600 krát které číslo rovná se 420 000. Vy jste si pomohli 420 000 děleno 600 a vyšlo vám 700. Které číslo vydělíte 400 a výsledek bude 2000? Pomohli jste si násobením 2000 krát 400 800 tisíc. 700 krát které číslo rovná se 3500? Pomohli jste si dělením. 3500 děleno 700 rovná se 5. Které číslo vydělíme 30, abychom dostali 2000? Pomohli jste si násobením. 2000 krát 30 rovná se 60 000. 81 000, kterým číslem vydělím, abych dostal 900? Pozor! Tady jste si museli pomoct dělením. 81 000 děleno 900 rovná se 90. Tak a tady už zkráceně, které číslo vynásobím 200, abych dostal 800 tisíc, Pomáhám si dělením 800 000 děleno 200 rovná se 4000. Tady vám pomohlo dělení. 560 000 děleno 80. Tady si zase dělení muselo pomoct samo, 200 000 děleno 50 000 a tady si pomohlo násobením 9000 x 40. Tak, to jsou výsledky a odůvodnění, jak jste měli počítat. Já si ale myslím, že jste to už na začátku zvládli sami a měli jste vše tak, jak má být.